Sestry, milí bratři, vážení přítomní, vítejte na půdě Pardubického baptistického sboru. Jsme tu proto, abychom zavzpomínali na události možná trochu dávné a přesto svým poselstvím zasahující do dnešní doby. Nakonec já děkuji i solistovi opery Národního divadla, panu Jiřímu Hájkovi, který nám ještě zaspívá dvě další biblické písně Antonína Dvořáka a který vlastně také spjaty s událostmi, o kterých hovoříme, nebo jeho babička byla členkou našeho pardubického sboru právě v té době inkriminovaných událostí 50. let. Takže troufnu si říct to, co je nám asi všem jasné, nic není náhodou, ani my tu nejsme náhodou, tak jak jsme tu každý z nás. Já bych chtěl přečíst jeden verš z písma. Verš, který mě vedl kdysi ke službě do vězení a verš, který má, věřím, své opodstatnění právě v našem setkání. Pamatujte na vězně, jako byste byli uvězněni s nimi. Pamatujte na ty, kdo trpí, vždyť i vás může potkat utrpení. Věřím, že tato myšlenka nabyde ještě mnohem konkrétnějších rozměrů v průběhu toho dnešního setkání. Já bych nyní požádal, abychom sklonili hlavu a stišme se k modlitbě. Děkujeme ti, Pane a Bože náš, za to, že můžeme v tuto chvíli být na tomto místě s myšlenkou na ty, kteří byli věrní ve své víře, byli věrní tobě, s myšlenkou na ty, kteří vytrpěli mnohou bolest, mnohé utrpení. A tak ti děkujeme za to, že jejich památka není zapomenuta, nejenom u tebe, ale i tady mezi námi. A tak prosíme, buď s námi v tomto našem setkání. Amen.
Tak nejprve tedy některá oznámení a pozdravy. Já poprosím sestru Lidy a pak také vyřídím to, co mám. Milí bratři a sestry, já mám několik pozdravů těch lidí, kteří by rádi mezi námi byli, ale buď pro vysoký věk nebo z jiných důvodů mezi námi být nemohou. Mám pozdrav od sestry Ireny Maškové, což je dcera kazatele Mareše, která vyřizuje srdečný pozdrav nám všem. Také od sestry Věry Tučkové, která vlastně je také dcerou kazatele Burgeta a protože už je ve vysokém věku, má 89 let, tak také nemůže být mezi námi, ale tak od ní také od Tučkových vyřizují pozdrav. A dále se také omlouval i bratr Slavomír Sláma, vlastně vnuk kazatele Bureše, také kazatele, který byl vězněný. Tak tolik k pozdravům, které jsem dostala k vyřízení na tomto místě. Chtěla bych ještě oznámit, že k tomu, co dneska tady bude řečeno, máme i nástěnku, takže potom po skončení je možnost se tady prohlédnout si tu nástěnku. Podívat se také, máme několik materiálů z předchozích let procházkové přednášky, protože tím tématem věznění kazatelů v 50. letech jsme se zabývali v Praze ve sboru na Topolce po uplynulá 3 léta, tak máme ještě z těch přednášek materiály k poslechu CDčka. A potom také jsme přivezli ještě dvě knihy, pokud ještě nemáte, tak máme Zásady baptistů, které naše jednota vydala, a také nedávno vydaný almanach Letnice, tak k prodeji. Ale, a i ostatní materiály, které budou prostě po skončení k dispozici k nahlédnutí. Já vyřídím pozdrav od potomků bratra kazatele Říčaře, kazatele tohoto pardubického sboru a tehdy předsedy naší jednoty, kteří tu také tedy nemohou být, ať už z technických důvodů, že skutečně jsou někde jinde, a nebo z důvodu toho, že se obávají, že by to pro ně byl příliš jaksi silný emocionální zážitek a netroufají si. Takže i s touto omluvou vás pozdravuje sestra Lidie Votavová, která je vlastně dcerou schovanky kazatele Říčaře. Také Lea Tomková, která je vnučkou bratra kazatele Říčaře, a Daniel Říčař, který je vnukem kazatele Říčaře a který vám posílá takový písemný pozdrav, který si dovolím přečíst. Moc děkuji za pozvání na vzpomínkové setkání ve vašem sboru a velmi mě těší, že setkáním vzpomenete na lidi odporu proti totalitnímu režimu a zejména muže víry, mezi nimiž byl i můj dědeček. Jsou to především osobní vzpomínky, které mě ho přibližují, ale stejně je mnoho otazníků, zejména v době jeho věznění, které již nezodpovíme. Mám na mysli jeho myšlenky a postoje, které jsem již jako pubescent nezaznamenal nebo se o ně nezajímal. To je však problém každého mládí, jehož radikalizace se časem obrušuje a postupem času se mění na otázky a hledání. Tedy okamžiky víry a její odrazy do postojů muže v pokročilém věku. Poněkud složitější vztah mého otce s dědečkem a otcova víra v jeho polovině života, jejich příklad života a přístupu k pochopení víry v Boha by bylo na dlouhé vyprávění. Tady navazuji na to, co mě zanechali a na co je možné navázat a čeho se vyvarovat. Avšak musím se omluvit a na setkání nemohu přijet, bohužel probíhá v našem domě rekonstrukce, která vyžaduje mou přítomnost. Pozdravuji vás a pozdrav pro všechny, kteří věnují vzpomínku všem i mému dědečkovi Janu Říčařovi. S pozdravem Daniel Říčař.
Bratři a sestry, sestry, vážení přátelé, dneska jsme se sešli k tomu, abychom si připomenuli ty neblahé události před 60 lety, kdy došlo k nespravedlivému odsouzení kazatelů a představitelů Bratrské jednoty baptistů ve dvou zinscenovaných procesech. Ten první, ten byl s bratry s kazateli Procházkou, Říčařem, Kešiarem a Burgetem, ten se konal 26. a 20. června, 27. června v soudní síni v Chrudimi, tedy bude to v několika následujících dnech přesně 60 let od tohoto procesu. Druhý proces, ten se konal o 3 týdny později, 17. července, také v Chrudimi, dále s kazateli Marešem, Burešem, Volanským, Mikulenčákem, Čáním a dalšími osobami, jako byli bratři Nahálka, Kováč, Strapoň a inženýr Janeba. Těmto dvěma procesům je třeba zmínit ještě soud i s kazatelem Vilémem Jersákem, který se konal až na podzim roku 1953, neboť bratr kazatel Vilém Jersák nemohl pro nemoc k soudu s ostatními kazateli se tohoto soudu zúčastnit a proto byl ve vězení ještě o několik měsíců déle. Těmto nespravedlivým procesům se váže ještě jeden další proces, který si chceme dnes připomenout, a to je proces také s kazatelem Vilémem Pospíšilem, který, ačkoliv byl vězněn až 3 roky později, v roce 1955, ale ta smyšlená obvinění vůči němu byla naprosto stejná jako proti kazatelům v procesech z roku 1953. Když tomu bude brzo bezmála 60 let od těchto zinscenovaných procesů, vše kolem těchto procesů se nezačalo až v roce 1953, ale už rok předtím. To, když byla v Pardubicích pozatýkána skupinka lidí, kteří v roce 1948 až 1949 rozmnožovali a šířili proti nastupujícímu režimu letáky. Někteří z této skupinky lidí zatčených měli blízké kontakty se sborem zde v Pardubicích.
kde tehdy právě sídlilo ústředí BJB v čele s jejím předsedou bratrem Kátelem Říťařem. My vlastně neznáme přesně, jakým způsobem se k STB dostal tehdy smyšlený výrok o tom, že u bratra kazatele Říčaře se zhromažďují špionážní zprávy, které pak zasílá do Spojených států. Víme jen, že se této smyšlené konstrukce STB chytla a na tomto podkladě vlastně zkonstruovala politickou kauzu s baptistickými kazateli. Zatčením tak bratra kazatele Říčaře v roce 52. V květnu roku 52 byla spuštěna akce Kazatel, která vlastně vyvrcholila dvěma vykonstruovanými procesy v létě 53, na nichž bylo odsouzeno 9 českých a 2 slovenští kazatele. K trestům odnětí svobody, když je ty tresty společně sečteme, tak to je v celkové výši 57,5 let. Brzy po zatčení bratra kazatele Říčaře následovalo i zatčení doktora Jindřicha Procházky. Doktor Jindřich Procházka to byl dlouholetý tajemník naší jednoty ještě za první republiky a potom také jednak také vedl seminář BJB a byl také kazatelem ve sboru na Topolce. A tak po těchto dvou zatčeních ta situace ve vedení jednoty začínala být zoufalá, jak poznáváme i z těch dopisů bratra kazatele Burgeta, předsedovi slovenských baptistů Michalu Kejšarovi. V nichž psal, že situace v naší církvi je po zatčení bratří Jelínka a Říčaře Procházky katastrofální. Jde o naše bytí a nebytí. Netrvalo ovšem dlouho a státní bezpečnosti byly postupně zajišťováni další bratři kazatelé. Předně byl to Michal Kešiar ze Slovenska a také Jan Mikulenčák ze sousedního vysokomíckého sboru. I bratr kazatel Burget se na jedné schůzi ostatním svěřil, že on sám očekává zatčení a dodal, že ostatní to mohou očekávat také. Byly to velmi dramatické, krušné chvíle. Chvíle také velké nejistoty, obav z toho, co bude. Bratr Burget byl ještě nakrátko zvolen taky předsedou ústředí jednoty. Ale nakonec i pro něj si státní bezpečnost přišla 26. června roku 52. Po jeho uvěznění, po uvěznění bratra kazatele Burgeta, můžeme říct, že Bratrská jednota baptistů zažívala horké léto. Totiž během měsíců července a srpna byli po zatýkání ještě další 4 kazatelé, bratři Volanský, Jersák, Mareš a Bureš. A nakonec k ním ještě v prosinci přibyl také bratr kazatel Čáni. Takže 9 zborů z 18 mělo na koncem roku 52 své kazatele ve vězeňských celách. Pokud se podíváme i na mapu, tak si vlastně můžeme uvědomit, že byly převážně zasaženy sbory v Čechách a pouze jeden sbor na Moravě. A nejen to, že byly převážně kazatelé z českých sborů odvedení do vězení, ale také to byly kazatelé z reemigrantských sborů, sborů, které nově vznikly z reemigrantů po druhé světové válce. Vlastně po druhé světové válce ze 7 takto utvořených remigrantských sborů po druhé světové válce to byly 4 sbory. Lovosice, Žatec, Liberec a Cheb, které jejich kazatelé byli zatčeni a uvězněni. Již v říjnu roku 52 si církevní úřad tak jako zmocněnce k zajištění řádného chodu duchovní a administrativní správy BJB ustanovil bratra Václava ve výboru ústředí, který byl z Prahy. Ostatní bratři v tom ústředí, to byl bratr Dvořák, Pospíšil, Dyba, ti byli z Moravy. A tak byl právě tou státní správou bratr Tomeš pověřen k tomu jako zmocněnec k zajištění chodu jednoty. Bratr Tomeš v té době nebyl kazatelem. Byl aktivním členem sboru v Praze na Vinohradech, diakonem, který vypomáhal službou slovem a také v té době byl členem výboru ústředí. Tehdejšímu režimu se zdál přijatelný, neboť měl dělnický původ, byl povoláním truhlář
a nebyl zrovna povahy, která by orgánům té státní správy nějak znepříjemňovala kontrolu nad oslabenou jednotou ve chvíli, kdy vlastně polovina jejich kazatelů byla ve vězení. Roli zmocněnce pod tím tlakem okolností pokorně přijal a vlastně setrval v ní až do konání řádné konference v prosinci roku 1953, na níž byl ordinován a stal se předsedou rady starších. V této roli funkci předsedy ústředí jednoty vlastně setrval následujících více než 20 let až do roku 1975. Mezitím však pokračovaly výslechy zatčených bratří. Ale nejenom jich, konaly se také výslechy i ostatních kazatelů na svobodě. Těchto výslechů kazatelů na svobodě snad kromě bratra Jana Veselovského nebyl ušetřen žádný kazatel. Teď se vrátím ještě k těm uvězněným kazatelům. Ty uvězněný kazatelé byli umístěni v celách krajské správy STB, tady v Pardubicích, a jednotlivě voděni k výslechům. STB je vlastně lživě obvinovala z toho, že získávali zprávy o průmyslu a zemědělství, které měly údajně předávat cizí státní moci. Jejich vyšetřování probíhalo od jejich zatčení v létě roku 1952 až do dubna roku 1953, kdy s nimi byly sepsány závěrečné protokoly. Během těchto měsíců trvající doby vyšetřování byl odpor kazatelů přiznávat smyšlená obvinění systematicky a cílevědomě lámán. A kdykoliv ty výpovědi nezapadaly do daného schématu, opakovaly se výslechy tak dlouho, až vyčerpáním a utupením ti vyslýchaní kazatelé přistoupili na upravenou stylizaci těch vyšetřujících orgánů v rozporu vlastně s jejich původními výpověďmi. Způsob vyšetřování, hrozby a nátlak, který byl během vyšetřovací vazby na kazatele vyvíjen, je vedl až na pokraj nervového zhroucení. A tak vlastně kazatel Vilém Jersák to psychicky neunesl a následkem vyšetřování se dostal do psychiatrické léčebny v Bohnicích. Avšak postoj jednoho kazatele se všem ostatním vymykal. To byl bratr kazatel Mikulenčák, který i ten psychický náklad přes ten psychický nátlak, hrozby, ani velmi tvrdý způsob vyšetřování, kdy byl dáván do temnice, nezlomil. A také později u soudu vlastně bratr Mikulenčák žádné doznání ke smyšlenému obvinění neučinil. Soud s tou první skupinou kazatelů, což byli představitelé jednoty, bratr Říčař, Procházka, Burget a Kešiar, ten se konal, jak už bylo řečeno, v roce 26. 7. června, byli odsouzeni za trestný čin vyzvědačství. Žaloba je vinila z údajného vyzvídání informací ze zpráv charakteru státního tajemství, které údajně měly vyzradit státní moci reprezentované ústředím Světového svazu baptistů. Bratr Říčař k tomu navíc byl souzen také za trestný čin velezrady. A za tento čin velezrady mohl být uvalen i trest smrti, což bylo i ve spisu bratra Říčaře zmíněno. Bratr Říčař byl odsouzen k 18 letům, z nich si ve vězení oseděl 8 let nejvíce ze všech kazatelů. Doktor Procházka k 12 letům, ten byl ve vězení 4 roky. Poté bratr Burget k 7 letům. Bratr Burget je jediným kazatelem, který vlastně se svobody nedožil, ve vězení zemřel. A poté bratr Kešiar, ten byl odsouzen k 5 letům vězení. Později, jak jsem řekla, všem těmto kazatelům byly na základě amnestie tresty sníženy. Ovšem jediný kazatel, bratr Burget, se této amnestie a svobody nedožil. Ve druhé skupině, nazvané Mareš a spol., byli 17. července postaveni před soud tito bratři Mareš, Bureš, Volanský, Mikulenčák, Čáni, Nahálka, Kováč, Strapoň a pak ještě ten příbuzný bratra kazatele Říčaře, inženýr Janeba. Ti byli obviněni
ještě z jiného přečinu byli obviněni z toho, že se spolčili s představiteli BJB v úmyslu podvracet tehdejší lidově demokratické zřízení. A kromě bratra kazatele Čáního byli souzeni za sdružování proti republice, za což byly poté nižší tresty. Bratr Čání, ten dostal nejnižší trest, bylo mu soudem přiskuto neoznámení trestného činu. Ty tresty odnětí svobody pro tyto následující kazatele byly v rozmezí od 1 do 4 let. Amnestii jim však byly poměrně zkráceny, takže po procesu byli bratři kazatele propuštěni na svobodu. Ovšem to ještě tímto utrpení neskončilo. Byli také mnohdy zbaveni občanských práv, takže to znamenalo například, že nedostávali důchod po první 2-3 roky. Ti, kteří už byli důchodového věku. Také nesměli kázat a ještě po několik následujících let jim byla odpírána občanská práva. Procesy těchto baptistických kazatelů měly dozvuky jak vně, tak také uvnitř jednoty. Jak víme, v prosinci roku 1953 se konala konference sboru BJB, na které vlastně v důsledku vlastního přežití muselo být novým vedením jednoty učiněno vynucené prohlášení o tom, že se BJB odsouzených kazatelů zříká. Obzvlášť bolestné toto prohlášení bylo pro jednu rodinu vězněného kazatele Burgeta. Totiž právě ve stejný den konání konference ho totiž jeho rodina jela navštívit do věznice ve Valdicích. Bratr Burget byl na tom již tehdy zdravotně velmi špatně. A při této návštěvě si ta rodina kazatele Burgeta uvědomovala, že ho možná vidí už naposled. A vskutku poté za necelé 2 měsíce bratr Burget zemřel. Jak to pak muselo být pro tu rodinu zdrcující, když v den jeho návštěvy se po příjezdu domů dověděli také o tom, jak na konferenci zazněla slova o zneužití důvěry, které se měl bratr Burget dopustit, když stál v čele jednoty a že se propůjčil činnosti, která neměla nic společného s životem BJB. Až v roce 1990 byla část usnesení z této konference anulována. Odsouzením kazatelů v roce 1953 ovšem represe BJB, sboru BJB ještě neustaly. Měli v následujících letech pouze jinou formu. V následujících letech pokračoval velmi silný morální nátlak státních orgánů na jednotu, který se zejména soustředil na členy sborů a stávající kazatele, kteří odsouzeni nebyli. Tento nátlak také zakusil bratrkazatel Vilém Pospíšil ve Vikyřovicích. Byl také několikrát vyslýchán od toho roku 1952 a po jednom z posledních výslechů na svobodě, kdy rezolutně odmítl spolupráci s STB, byl z kraje roku 1955 také uvězněn a na 3,5 roku za takzvané vyzvědačství v inscenovaném procesu v Olomouci odsouzen. Jak proces s bratrem kazatelem Vilémem Pospíšilem, tak také ty procesy předchozí jsou určitou součástí bolestné historie, kterou bratrská jednota baptistů v 50. letech procházela. Dnes touto připomínkou 60. výročí vykonstruovaných procesů nechceme na ty vězněné kazatele zapomínat. Naopak, chceme toto svědectví o utrpení našich předků ve víře uchovat pro i tu generaci příští. Neboť to, že nyní zakoušíme svobodu, není daností, není to samozřejmostí. Je to velká boží milost a velký boží dar. Nyní v této následující části vlastně zazní portréty jednotlivých kazatelů, protože tito kazatelé nejenom sloužili na zborech, byli aktivní na zborech, tak abychom se dověděli o nich něco více, tak zazní tady takové 5minutové medailonky o těch kazatelích. A vždycky měli jsme to v plánu tak, že ten portrét toho daného kazatele zazní od zboru, ve kterém kazatel působil právě v té době, když musel odejít do vězení. Tak to bude ta další část. A já bych, budeme to také brát po pořádku, jak i ti kazatelé byli vězněni,
prvním kazatelem byl uvězněn bratr Jan Hříčař, a tak já bych chtěla pozvat bratra kazatele Šípa, aby nám pověděl jeho portrét. Bratr kazatel Jan Hříčař se narodil 19. dubna 1894 v Zámrsku Vysokého Mýta, vyučil se strojním zámečníkem, absolvoval průmyslovou školu strojní v Pardubicích. Uvěřil prostřednictvím služby bratra Františka Pokorného, misijního pracovníka kazatele pražského sboru. V roce 1916 byl pokřtěn na vyznání víry a od samého počátku aktivně působil zde v Pardubicích, a nejenom vznik pardubického sboru, ale vlastně jeho prvních 30 let je spjato právě s osobou bratra kazatele Hříčaře. Ke kazatelské službě se připravoval v misijním semináři ve Švýcarsku a poté byl 2. června 1921, nebo respektive 2. června, úspěšně vykonal kazatelskou zkoušku na českém semináři v Praze a na výroční konferenci v říjnu 21 byl ordinován za kazatele. Sborem pardubickým a jednotou byl povolán ke službě kazatele v Pardubicích. Současně s rozvojem práce pardubického sboru se bratr Hříčař zapojil i do práce ve Vysokém Mýtě, aktivně pomáhal při zakládání tohoto nového sboru. Při své kazatelské službě se věnoval i výuce na bohosloveckém semináři v Praze, kde přednášel praktickou psychologii. Bratr Hříčař byl velmi schopný organizátor. Po celostátní konferenci sborů, která se v roce 1938 konala v Pardubicích, napsal Josef Novotný o kazateli Hříčařovi. Je rozeným vůdcem a obratným organizátorem. Nikdo neumí tak dát dohromady sjezd, konferenci, velké shromáždění, slavnost, jako on. Bratr Hříčař pracoval tedy aktivně nejen ve sboru, ale v rámci celé jednoty. V roce 1937 se stal místopředsedou a v roce 1939 předsedou Svazu sdružení mládeže. V roce 1938 byl také zvolen předsedou České župy naší jednoty. A nakonec v roce 1945 byl zvolen předsedou výboru bratrské jednoty Chelčického v Československu. STB se o Hříčaře začala zajímat v souvislosti s rozšiřováním komunistických letáků, do kterého byl zapojen vikář pardubického sboru Vladimír Jelínek. Hříčař byl obviněn, cituji, že je řídícím orgánem rozsáhlé protistátní skupiny utvořené z kazatelů a věřících církve baptistické v ČSR. Zatčení Jana Hříčaře proběhlo 26. května, což nám tady trošku koliduje, nejsem si jistý, 1952. Sám Hříčař své zatčení popisuje takto. Byl jsem vylákán z domu fingovaným telegrafickým vyzváním, že se mám neprodleně dostavit k ministrovi, předsedovi státního úřadu církevního, Zdeňku Fierlingrovi. Při vystupování z vlaku v Praze jsem byl zatčen mužem, který jel se mnou v rychlíku z Pardubic. Vsedli jsme do auta státní bezpečnosti, které za tím účelem přijelo pro mne do Prahy, a byl jsem odvezen zpět do Pardubic. Tato forma zatčení byla volena tak, aby mé zatčení v Pardubicích nevzbudilo rozruch, jelikož jsem byl dobře a čestně znám veřejnosti po 40 rocích působení po stránce kulturní, sociální a samaritánské. Vyšetřování probíhalo v Pardubicích na krajské správě státní bezpečnosti. Bratr Hříčař vzpomíná na své výslechy takto. Celou dobu vyšetřování mě provázely hrozby, které na mě působily větším nátlakem než tělesným bytím. Měly stále stejný obsah. Jestli nepodepíšete protokol, jestli se odvážíte před soudem změnit slovo ve výpovědi, jestli se nenaučíte naspaměť celý protokol a tak dále, zničíme celou vaši rodinu, zavřeme všechny modlitebny vaší církve, naděláme z nich hospody, všechny vaše kazatele, kteří jsou na svobodě, nasadíme do výroby, případně pozavíráme. Způsobíte svým odporem, odpíráním naší koncepce protokolů, likvidaci celé vaší baptistické církve. Takovéto hrozby spolu s hrubými osobními urážkami působily na mne zdrcujícím způsobem a vyšetřující orgány toto tendenčně používaly. Když mi pak ještě několikrát bylo připomenuto, že za svoje činy budu odsouzen ke ztrátě svobody nejméně na 20 let,
Stal jsem se zcela apatickým. Začínalo mě být jedno, co podepisuji. Pro soudní líčení se říčař musel naučit 36 stran protokolu nazpaměť. Soud uznal kazatele říčaře vinným z trestného činu vyzvědačství a velezrady. Hrozil mu dokonce trest smrti. Nakonec byl tedy odsouzen k 18 rokům vězení. Součástí rozsudku bylo propadnutí všeho jmění ve prospěch státu, povinnost uhradit náklady na soudní řízení a ztráta občanských práv. V odůvodnění rozsudku také nalezneme polehčující okolnosti. Opět cituji, jelikož trest smrti, který je v zákoně stanoven pro trestnou činnost obviněného říčaře, by byl vzhledem k věku obviněného a jeho spontánního přiznání nepřiměřeně přísný, vyměřil obviněnému trest mezi 15 až 25 lety vězení. Tedy ten trest smrti tam byl reálnou hrozbou. Formálně tedy byl předsedou naší jednoty do 12. prosince 1953, kdy tehdejší konference zbavila všechny odsouzené funkcí. Později pak následně byl kazatel Říčař vězně na Mírově a v Leopoldově. Ve vězení se jeho podlomené zdraví dále zhoršovalo. Z korespondence s rodinou je zjevné, že ani během pobytu nezanevřel na svůj sbor a jednotu. Dopisy byly cenzurované, přesto budu citovat krátký úryvek. Předrahá mamičko, děti, přátelé, jsem opět zde, ze Žiliny v nemocničním ošetření. To zde je pak začerněno, že nevíme, kde přesně. Čekal jsem dopis ještě do Žiliny, dostal jsem jej až zde. Co nejsrdečněji děkuji celkově, tolik jsem jej čekal. Předrahá mamičko, i já byl smutný, že se opozdilo psaní. Potěší vás jako mne, že se teď píše častěji, jedenkrát za měsíc. Díky Bohu, že jsi zdráva a nemáš nedostatek. Vroucně děkuji Pánu, že v díle Božím požehnaně se pokračuje, jak píšeš. Při celostátním sejdí bratrstva, co nejsrdečněji pozdravuj, jsou všichni v mých denních modlitbách. Dopis není datován, ale pochází z Leopoldova. Nakonec byl tedy bratr Říčas propuštěn 20. dubna 1960. Návrat do Pardubic byl nečekaný, nikdo také nečekal, že se z muže plného síly a zdraví stane muž nemocný, schrbený a nucený chodit oholi. Říčařovi po svém návratu, no po návratu bratra kazatele, bydleli v přízemí zborového domu, tam v prostoru, kde je teď kuchyňka. Tak v té místnosti bydleli a žili zde až do smrti. Kazatel Říčař se po svém návratu chtěl zapojit do služby na Božím díle, ale nedostal k tomu potřebný státní souhlas. Také se snažil velmi aktivně dosáhnout rehabilitace. Komunikoval s ostatními dříve vězněnými kazateli, tedy v 60. letech kolem roku 68, a pravidelně je informoval o všem, co se v této věci děje. Pokusil se dosáhnout obnovy procesu, přesto však v roce 73 Krajský soud v Hradci Králové zamítl jeho rehabilitaci. Bratr Říčas se odvolal k nejvyššímu soudu, ale až do své smrti v roce 78 nedostal odpověď. Nakonec se rehabilitace dočkal posmrtně rozhodnutím Krajského soudu v Hradci Králové ze 7. prosince 1990, který zrušil rozsudek i všechna rozhodnutí. A já si troufnu říct, že bylo velkou ztrátou pro pardubický sbor i celou jednotu, že tento kazatel evangelia se stal obětí zinscenovaného procesu a jeho následky musel nést až do své smrti. Zemřel 22. dubna 1978, rok po smrti své milované manželky a podporovatelky na díle Božím. Jindřich Procházka se narodil 2. dubna 1890 v Roudnici nad Labem a již jako dítě byl mimořádně nadaný. Jeho rodiče Václav a Terezie Procházkovi se přestěhovali do Prahy, aby jemu a dalším svým dětem umožnili získat co nejlepší vzdělání. V Praze Jindřich jako velmi mladý hoch přišel do styku s baptisty. Na Královských Vinohradech v sousedství Vršovic, kde Procházkovi bydleli, se slibně rozvíjela misijní práce Vinohradského baptistického sboru pod vedením kazatele Jindřicha Novotného. Bratr Jindřich Procházka navštivoval nedělní školu tohoto sboru a v 16 letech, tedy v době, kdy už studoval na klasickém gymnáziu, se rozhodl odevzdat svůj život Kristu. Na vyznání víry byl v zápětí pokřtěn v Nuselských lázních.
Po úspěšném složení maturity se v roce 1908 dal zapsat na Karlovu univerzitu na filozofickou fakultu, kde studoval filologii, slovanské a germánské jazyky. Dále začal se věnovat angličtině a dalším jazykům jako sanskrt či arabština. Jindřich Procházka jako mladý student Karlovy univerzity zůstával také činný v pražském sboru, v práci mezi dětmi, mládeží a také v misijním oboru. V době svých vysokoškolských studií, ještě před první světovou válkou, se začal věnovat misijní činnosti v mladém, teprve rozvíjejícím se společenství na Pankráci. Za první světové války, jako mnozí jiní, byl mobilizován a strávil nějaký čas na Balkáně, v Boce Kotorské. Mezitím ale také, jak to jen bylo možné, pokračoval ve studiích. V roce 1917 se mu podařilo dostat se na prestižní baptistickou kolej v Anglii na Regent's Park College. Tam se mu dostalo hutného teologického vzdělání, z kterého později mnoho čerpal při výuce na kazatelském semináři v Praze. Svá vysokoškolská studia završil po válce doktorátem filozofie na Karlově univerzitě. V roce 1990 začínal učitelským povoláním jako profesor angličtiny a češtiny v Praze na obchodní akademii. Ovšem vedle této profese se brzy po studiích Jindřich Procházka vložil ze všední chutí do práce církevní. Jednota československých baptistů Chelčického, jak se tehdy nazývala, v něm rozpoznala nadaného mladého muže vysokých kvalit, jak se později ukázalo, se jí stal svými schopnosti, vzděláním a rozhledem nepostradatelným. Už v roce 1920, tedy jen druhý rok poté, co se baptistické sbory v Čechách, na Moravě a na Slovensku ustavily v jednotu, se stal jejím sekretářem. V této funkci tajemníka jednoty byl opakovaně rok co rok konferencí baptistických sborů potvrzován a zůstal v ní až do svého nuceného odchodu do exilu v roce 1939. Druhou, neméně významnou činností v rámci BJB byla jeho činnost pedagogická, kdy se zasadil o vznik teologického semináře a po celou dobu jeho existence byl jeho ředitelem. Vedle těchto dvou činností měl významný podíl na vzniku a rozvoji pankráckého baptistického sboru, od jehož samého počátku v roce 1924 byl jeho kazatelem. Jako kazatel sboru na Topolce působil nepřetržitě od roku 24 až do nuceného odchodu do Ameriky v roce 39 a po návratu v roce 45 až do roku 55, kdy byl rozhodnutím Státního úřadu pro věci církevní penzionován. 50. léta, jak si dnes připomínáme, byly jedním z nejsložitějších období v naší jednotě. Bratr doktor Procházka byl v roce 52 v rámci politických procesů s baptistickými kazateli zatčen, obžalován z protistátní činnosti a odsouzen na 12 let vězení. Po necelých 4 letech byl s podlomeným zdravím propuštěn. Svůj život dožil v ústraní v českém Šternberku, kde 10. listopadu roku 1961 tiše zemřel. Kazatel Jan Mikulenčák byl rodák z Valašska. Pocházel z evangelické rodiny z Huslenek u Vsetína, ale rád s rodiči navštěvoval shromáždění baptistického sboru v Rokytnici. Tam také prožil své obrácení a byl pokřtěn. Za první světové války, kdy mnozí bratři z rokytenského sboru museli narukovat do války, se mladý Jan podílel na vedení sboru. Tato kazatelská a misijní zkušenost v jeho raném věku ho přivedla na studia bohosloví. Když byl v roce 1921 otevřen v Praze baptistický teologický seminář, Jan Mikulenčák se stal jedním z jeho prvních studentů. Po 4letém studiu v Praze dále ve studiích pokračoval na seminářích v East Orange a v Chicagu ve Spojených státech. Zároveň se tam věnoval dvěma slovenským sborům, kterým sloužil jako kazatel v New Yorku a v Chicagu. Po návratu do Čech v roce 1927 se ujal po kazateli Cyrilu Burgetovi misijní práce ve Vysokém Mýtě. V historii vysokomýtského sboru se Jan Mikulenčák stal jeho nejvýznačnější osobností. Působil zde jako kazatel 25 let, prakticky až do svého zatčení v roce 1952.
Bratr Mikulenčák měl obdarování řešit složité problémy a situace, ke kterým dovedl říct objektivní a přilehavé slovo. Jeho konstruktivní připomínky byly přínosem nejen pro sbor, ale také pro širší společenství baptistické jednoty. Před svým zatčením v roce 52 měl ve svém sboru burcující kázání o Duchu svatém, jenž se zachovalo z jeho vyšetřovacího spisu. V něm věřící nabádal, aby nepodlehli tehdejšímu duchu doby, duchu takzvaného pokroku, který hubí a utiskuje, šíří sobectví a nenávist. Připomínal, že Duch svatý se nedá vytěsnat a odstranit takzvanými pokrokovými názory. Naopak hovořil o tom, že Duch Boží je ten, který provede skrze tmu, která zahalila tento svět. Je ten, který svítí věrným na cestu a provede svou církev šťastně a jistě. Byl držen spolu s ostatními kazateli 13 měsíců ve vazbě, ve které i přes silný psychologický nátlak ze strany státní bezpečnosti nikdy žádná nepravdivá doznání neučinil. V červenci roku 53 byl neprávem odsouzen na 2 roky a na další 3 roky zbaven občanských práv, což znamenalo, že například po propuštění nedostával žádný důchod. Jan Mikulenčák byl propuštěn z vězení 4. srpna, mám tady napsáno 53, ale to by tam teda byl jenom měsíc, tak no, asi. To je, ale docela to mě zajímá, jestli můžete. To bylo tak, že vlastně ti odsouzení jsou na 2 roky, ale pak byla po amnestii, takže tou amnestii vlastně jim ty tresty byly sníženy, tak proto právě je propouštěli třeba i Děkuji. Služba kazatele mu komunistickou mocí po propuštění už nebyla umožněna, proto odešel do důchodu. Avšak po první 3 léta byl bez jakéhokoliv nároku na finanční zabezpečení. Jeho i s manželkou v té době podporovala vážně nemocná dcera ze svého příjmu bankovní úřednice ve Vysokém Mýtě. Bratr kazatel Mikulenčák, i když nemohl kázat, se i dále v 60. a 70. letech zajímal o dění v jednotě. Jednu z posledních výzev, které adresoval kazatelům baptistických sborů, bylo, aby jejich kázání nebyla plná zastrašování peklem, ale poukazovala na Boží milost a vedla k následování Ježíše Krista. Aby byla kladná a plná naděje. Kazatel Jan Mikulenčák zemřel na nádvoří modlitebny ve Vikýřovicích ve věku 85 roků. Kazatel Cyril Burget, narozený v roce 1896, pocházel z početné katolické rodiny v Lipové u Boskovic na Moravě. V jeho rodné obci Lipové misijně působil ve 20. letech minulého století baptistický kazatel z Ostravy Josef Dvořák. Pod jehož vedením Cyril Burget uvěřil v Ježíše Krista a poté byl v Brně pokřtěn. Brzy na to se rozhodl věnovat na plno misijní a kazatelské službě. Nejdříve se v roce 1926 zapojil do rozvíjející se misijní práce ve Vysokém Mýtě. Jeho dlouhodobým a trvalým kazatelským působištěm se stala Kroměříž, kde strávil bezmála 18 let. Začátky Burgetovy misijní práce v Kroměříži byly velice krušné. Přes odpor, se kterým se v katolickém prostředí Kroměřížska potkával, v misii pokračoval, pořádal řadu evangelizačních shromáždění v hostincích, veřejných prostorech i po rodinách. V Kroměříži zbudoval baptistický sbor, který na konci jeho působení v roce 1946 měl 80 členů. Bratr kazatel Burget se angažoval i v širších společenských kruzích. Známa je jeho účast v partizánském odboji na Kroměřížsku za 2. světové války, kde velel podzemní brigádě Grado. Poté, když se stal v roce 1946 kazatelem pražského vinohradského sboru, začal vydávat časopis Slova pro život. S tímto časopisem měl však po roce 1948 u komunistických úřadů neustálé problémy. Poněvadž nechtěl, aby časopis podléhal cenzuře, mnohdy mu celá čísla komunistické úřady zabavily a nedovolili mu jejich šíření. Jako záminku úřady uváděli, že časopis ohrožuje veřejný klid a pořádek.
Takto si Cyril Burget na jednání úřadu stěžoval u předsedy jednoty kazatele Říčaře. Cituji. Vážený bratře předsedo, sděluji ti, že mě zabavili dvojčíslo 6 až 7 slova pro život pro některé pasáže v článku Není Boha? Celé číslo bylo již vytisknuté. Byl jsem u výslechu na krajském bezpečnostním ředitelství, kdy jsme se domluvili kamarádsky. Musel jsem článek přepracovati i nadpis změnit. A tak číslo vychází o týden později. Bylo by horší, kdyby mě je celé zabavili jako loni po třikrát. Tak je po opravě pustili, ale škoda je s tím stejně, nevšak tak veliká. Jen ten papír musím dvakrát platit. Čtenáři přijdou na své. Tolik citace z dopisu. Poté, co v roce 1949 nečekaně zemřel Jan Novotný, stal se v roce 1950 kazatel Burget po něm tajemníkem výboru BB. Tuto úlohu převzal s nelehkým srdcem. Funkci tajemníka zároveň při vedení Pražského vinohradského sboru vnímal jako dočasnou. Vykonával ji do roku 1952, kdy byl po zatýkání kazatelů Procházky a Říčaře nakrátko zvolen předsedou. Brzy po těchto začeních si pro něj přišla státní bezpečnost. Ve vykonstruovaném procesu následujícího roku byl odsouzen k 7 letům odnětí svobody a uvězněn v pověstné valdické věznici pro těžké zločince. Z vězení se ovšem již nevrátil. V důsledku špatného zacházení a nedostatku lékařské péče zemřel ve valdické ústavní nemocnici 4. února 1954. Okolnosti jeho smrti nebyly nikdy prošetřeny a rodině nebylo dovoleno nahlédnout do rakve ani převzít urnu s popelem. Kazatel Cyril Burget byl nesporně silnou duchovní osobností s přirozenou autoritou. Přísný sám k sobě, ale také k jiným. Zároveň však také laskavý, chápavý člověk, ochotný vždy poradit a pomoci. Vytrvalý modlitebník, výborný řečník, statečný svědek Kristův. Že bratr Vilém Vlanský, ten pocházel z české baptistické rodiny v Zalově v Polsku. Již za svého mládí se velmi aktivně zapojoval do práce zalovského sboru. Byl všestranně nadaný, nejvíce ovšem vynikal v hudbě. Už ve 13 letech na vyznání víry v Ježíše Krista byl pokřtěn a stal se členem zalovského sboru. V té době nastoupil do sboru v Zalově jako nový mladý kazatel Michal Marko ze Slovenska. A jeho příkladný život a především jeho pozbuzující výklady Božího slova na mladého Viléma zapůsobili natolik, že v něm vyvolali touhu po prohloubení znalostí duchovních věcí a také po studiu bohosloví. A tak, když byl v Praze v roce 1921 otevřen baptistický teologický seminář, Vilém Vlanský se přihlásil na studia. Po jejich skončení a krátkém pobytu v Zelově zaměřil své působení mezi Čechy žijícími na ukrajinské Volyni. Jeho misijní služba na Volyni vyústila v roce 1926 v založení baptistického sboru ve Zdolbunově. Ta práce se úspěšně rozvíjela, takže po 2 letech už ta místnost sboru, zhromažďovací místnost, byla malá, a tak sbor začal pod vedením bratra Viléma Vlanského se stavbou nové modlitebny, která byla dokončena poté v roce 1928. Ovšem ta kazatelská služba Viléma Vlanského nebyla omezena na službu v mateřském sboru. On také navštěvoval ostatní volyňské baptistické sbory a kazatelské stanice. A tak bylo jeho významné působení právě ve výboru volyňského okruhu jednoty slovanských baptistů v Polsku. Jehož byl také několik let předsedou. V této roli, své roli předsedy při návštěvách různých sborů volyňského okruhu uplatnil znalosti hned několika slovanských jazyků. Vedle češtiny také ovládal polštinu, ukrajinštinu a ruštinu.
Ještě před napadením Polska Německem se Vilém Volanský v roce 1939 stal kazatelem v polské Lodži, kde strávil celou dobu druhé světové války. Odtud se pak v září roku 1945 navrací jako reemigrant do Československa a s rodinou se nastěhoval do Vikýřovic. Po několik měsíců byl v Československu cestujícím kazatelem, kázal na různých místech tam, kde bylo potřeba. Navštěvoval především ta místa, kam přicházeli čeští baptisté z Polska. Prvním stálým kazatelským působištěm v Československu byla Ostrava, kde s obětavostí se ujal prací spojených s výstavbou nové modlitebny. Už s výstavbou jedné modlitebny zkušenosti měl ve Zdoubunově, tak a tyto zkušenosti mohl uplatnit i v Ostravě. Po otevření modlitebny k bohoslužebným účelům kazatel Volanský pak odešel do Liberce, tam se právě usazovali volinští krajané a mezi nimi byli rovněž členové jeho Zdoubunovského a dalších volinských sborů. Liberecký sbor, kam nastoupil v roce 1948, byl druhým a zároveň posledním kazatelským místem Viléma Volanského v Československu. V roce 1952 byl nezákonně zatčen a 14 měsíců vězněn. Po propuštění z vězení pak už mu nebylo umožněno dál vykonávat kazatelskou službu. Byl mu odebrán státní souhlas k výkonu duchovenské služby a jeho denní život byl pod trvalým policejním dohledem. To věznění a následná represe vážně podlomilo jeho zdraví, takže ke konci roku 1966 se v Liberci uzavřela jeho pozemská pouť. Kazatel Vilém Jirsák měl české exulanské kořeny. Narodil se v Nové Voli v Polsku, ale již v raném věku se přestěhoval se svými rodiči do Vikýřovic, kde byl ve 20. letech minulého století založen baptistický sbor. Již ve svých 16 letech byl v roce 1936 na vyznání své víry v Ježíše Krista pokřtěn. Dva roky poté nastoupil jako student do baptistického teologického semináře v Praze. Seminář byl ale kvůli válečným událostem v roce 1939 uzavřen. Vilém Jirsák jej mohl dostudovat až po válce. Jeho prvním kazatelským místem se stal nově založený sbor v Chebu, kam nastoupil v roce 1950. Po dvou letech kazatelské služby byl ovšem kazatel Jirsák nezákonně zatčen a 15 měsíců vězněn. Domů se vrátil s poškozeným zdravím a měl zákaz kazatelské služby. Poté, co Vilém Jirsák opět nabyl pozbytých občanských práv v roce 1956, chebský sbor u státních úřadů usiloval, aby mu byla služba kazatele ve sboru navrácena. Toho se ovšem sbor nedočkal. Naopak, chebský sbor na nějakou dobu ztratil systemizaci. Kazatel Jirsák musel po svém propuštění z nezákonného věznění čekat plných 19 let, během nichž vystřídal řadu dělnických profesí, než mu bylo státními úřady umožněno nastoupit do služby. Stalo se tak v roce 1972, kdy byl zvolen za řádného kazatele sboru v Ostravě. Ostravský sbor v něm získal svědomitého služebníka. Kazatel Jirsák ovšem po 3 letech neúnavné práce v Ostravě ze zdravotních důvodů z kazatelské služby odešel. Dále působil téměř až do své smrti v roce 1994 jako laický kazatel a správce sborové stanice v Suchdole nad Odrou. Kazatel Jirsák o svých letech ve vězení a své rehabilitaci v roce 1990 napsal: Milé bylo mě a jistě všem, kteří prošli vězením, když nás konference rehabilitovala. Vím, že to bylo upřímné, ale když mi to přišlo od úřadu, bylo mi to zvlášť cenné. Nic jsem proto nedělal, abych to obdržel. Přišlo to asi půl roku potom, jak bylo napsáno, ale i na tom nezáleží. Byl jsem většinou ve vězení v Pardubicích, ale také určitou dobu v Hradci Králové. Při soudu jsem dostal 2 roky, ale vztahovala se na mě roční amnestie.
Mohl jsem být propuštěn již po soudu v červenci, kdy byli souzeni všichni ostatní. Ale pro nemoc jsem se toho soudu nemohl zúčastnit. A tak ty měsíce, které jsem byl ještě ve vězení, tehdy v Bohnicích u Prahy, byly navíc. I když se kazatel Jerzák v jednom ze svých pozdějších dopisů vyznal, že nepochopil, co musel v životě a ve vězení prožívat, vyjádřil díky za dobré i za zlé v duchu slov Římanům 8:28. Víme, že všecko napomáhá k dobrému těm, kdo milují Boha, kdo jsou povoláni podle jeho rozhodnutí. Životním motem mu byla slova písně. Nečekej, až velký skutek se ti objeví, ozáři věrně koutek svůj. V povinnostech malinkých tě potřebuje Pán. Vilém Jerzák byl kazatelem sboru v Chebu a Ostravě dohromady 5,5 roku. Avšak vedle této služby své místo viděl právě na oněch mnohých malých místech, kam si ho Pán Bůh v životě postavil. Ať to bylo v dělnických zaměstnáních, nebo na poli laického kazatele, či už v důchodě jako správce zborové stanice. Kazatel Vladislav Mareš se narodil roku 1908 a zemřel roku 1992. Pocházel z římskokatolické rodiny volyňských Čechů, měl zbožnou matku, která děti od malička učila modlitbám a vedla je k bázni před Bohem. Takto nábožensky vedený chtěl být mladý Vladislav knězem, přirozeně vyhledával křesťanské přátele, s kterými si rozuměl, seznámil se s rodinou Zajíčkovou, která byla nábožensky založená baptistického vyznání. Skrze ně se důkladně obeznámil s Biblií a poznal zborový život baptistů. V roce 1931 se nechal na vyznání víry pokřtít a stal se členem baptistického sboru v Lucku. Po svatbě s členkou sboru Anou Valáškovou, která také pocházela z baptistické rodiny s exulantskými kořeny, spolu krátce vedli hospodářství. Nakonec ovšem u něj převážila touha z mládí věnovat se duchovní službě a v roce 1936 odešel Vladislav Mareš na 3 roky na studia do Lodže, po nichž měl nastoupit do duchovní služby ve sboru ve Varšavě. Válečné události jej ovšem přinutili zůstat na Volyni v Mirotíně, kde působil jako kazatel po celé období války až do reemigrace v roce 1947. Po návratu do Československa pobývala rodina Marešova krátce v Teplicích. Kazatel Mareš mezitím zjišťoval, kde jsou usídlení baptisté z Volyně a nemají sbor. Tak několik takových rodin našel v Žatci a jeho okolí a na to se Vladislav Mareš do Žatce s rodinou také přestěhoval s úmyslem založit tam baptistický sbor. Ten vznikl v roce 1948, nejprve se sídlem v Žíželicích a poté v Žatci. Kazatel Mareš byl velmi aktivní v objíždění rodin, poněvadž byla doprava v té době obtížná, používal k dopravě kola, s kterým se dostal k potřebné rodině do každé vesnice. Shromáždění se konala nejen v Žatci, ale také na mnoha místech okolí. V roce 1952 za těžkého období totalitního režimu byl kazatel Mareš uvězněn, shodou okolností ve stejný den jako v sousedním sboru kazatel Ludvík Bureš. O 11 měsíců později byl za údajnou protistátní činnost odsouzen na 4 roky vězení. Poté, co byl v roce 1955 po amnestii propuštěn, kazatelskou službu již nesměl vykonávat. Následky věznění si sebou nesl po zbytek života.
až do roku 1966 pracoval v dělnických profesích. Teprve za krátkodobého politického uvolnění v druhé polovině 60. let se mohl opět vrátit do řádné kazatelské služby. Přijal místo v Teplé u Toužimy. A tomuto sboru se věnoval až do odchodu do důchodu v roce 1971. Na období věznění měl bolestné vzpomínky, které ho doprovázely až do jeho vysokého stáří, kdy se po smrti manželky o něj starala jeho dcera Drahuška. Těžké chvíle vězení, jak zdůrazňoval, mu pomohla překonat jedině víra v Ježíše Krista, k němuž se mohl upnout a na jeho milost spolehnout. Milí přítomní, Ludvík Bureš pocházel z české pobělohorské exulantské rodiny, která se z polského Zelova přestěhovala na Volyň do obce Michajlovka, později do obce Český Mirotín, kde byl v roce 1903 založen baptistický sbor. O 5 let později v době duchovního probuzení sboru prožil 12-letý Ludvík své obrácení a byl pokřtěný. První světovou válku prožil jako voják československých legií, prošel řadou bitev, včetně bitvy u Zborova. Po válce prodával po domech duchovní literaturu, vedl nedělní školu, kde se tehdy shromažďovalo až 100 dětí. V roce 1919 se oženil s Annou Špringlovou. Narodila se jim jediná dcera Slavěna, provdaná Slámová, maminka toho bratra Slámy, který se dnes omlouval. Když manželku pán odvolal na věčnost, oženil se s její sestrou Miloslavou Špringlovou, dosud svobodnou. V letech 1932 až 1935 studoval na baptistickém semináři a zároveň na Husově bohoslovecké fakultě v Praze. Potom se roku 1939 věnoval misijní práci na Volyni v několika místech Dubně, Semidube, Dembrovce. Válečné roky prožil spolu s dalšími volyňskými rodinami v polské Lodži. Taky vypomáhal bratru kazateli Vilémovi Volanskému kázáním v češtině a ruštině. Záhy po skončení války se navrátili spolu s dalšími emigranty do vlasti do města Litoměřice. Na podzim 27. září 1945 založili 3 rodiny, Burešovi, Slámovi, Volanských a ještě bratr Dušek, baptistický sbor. Ludvík Bureš byl zvolen kazatelem jako starší z kazatelů, ten bratr Volanský, to byl bratr Viléma Volanského, jmenoval se Emil, byl předtím kazatelem ve sboru v Lucku, v českém sboru v Lucku. Ale bratr Bureš byl zvolen kazatelem a zajistil na městském úřadě místnost v bývalé hospodě u Dubu. Kromě Litoměřic se shromáždění konala v rodinách v Šiljovicích, Čiškovicích, Keblicích, v Děčíně a Velemíně. O 2 roky později, v roce 1947, se vrátili další rodiny reemigrantů, bývalých vojáků svobodové armády do Lovosic a na Lovosicko. A do Lovosic bylo přeneseno i sídlo sboru. Bratr Bureš byl ordinován za řádného kazatele dne 16. listopadu 1947. Duchovní práce sboru se slibně rozvíjela. Každý rok se konal křest v Řecelabě nebo v Děčíně v Ploutnici. Pokřtil za necelých 7 let celkem 98 věřících. 2 měsíce po posledním křtu 18. srpna 52 byl zatčen, v politickém procesu obviněn, spolu s dalšími duchovními z velezrady, zbaven občanských práv, poloviny majetku a odsouzen ke 3 letům vězení. Po 2 letech byl na amnestii propuštěn. Vrátil se s podlomeným zdravím. Přesto musel pracovat u stavby silnic železnic s krumpáčem a lopatou až do doby, než jej postihl srdeční infarkt a potom mu byl přiznán malý důchod. Po návratu z vězení nesměl již pracovat jako kazatel. V práci na duchovním poli však neustal. V 60. letech se věnoval biblickým shromážděním mládeže, misijní službě i organizátorské práci. S neutuchající energií vedl jednání s církví Československou husickou a se státními úřady o podmínkách a možnostech využití Červeného kostela
litoměřickou stanicí Lovosického sboru. Dva roky po otevření kostela k bohoslužbám zemřel ve věku 76 roků. Bratr kazatel Pavel Čání se narodil 20. května 1922 v malé chorvatské vesničce Petrovaci jako druhý z pěti synů v baptistické rodině Jana a Anny Čaníových. Vychodil základní a měšťanskou školu a vyučil se čalovníkem. Odešel pracovat do Bělehradu, kde prožil své obrácení a byl v únoru 1940 pokřtěn kazatelem Václavem Zbořilem. V Bělehradě se setkal s profesorem teologie doktorem Můrem, který zde zakládal seminář pro jugoslávské bratry. Pavel Čáni přijal nabídku ke studiu a navštěvoval seminář 8 měsíců do jara 1941. Tehdy Německo napadlo Jugoslávii a činnost semináře byla zastavena. Doktor Můr odjel do Budapešti a pozval sebou studenty bělehradského semináře, mezi nimi i Pavla Čániho. Ten mohl pokračovat ve studiu v Budapešti, protože se narodil na území okupované Maďary a byl proto maďarským státním příslušníkem. Na podzim roku 1943 musel jako maďarský státní občan nastoupit do války. Využil situaci, když ruská armáda obklíčila Budapešť a přes frontu utekl nejprve do Jugoslávie, potom do Bratislavy. V Bratislavě pracoval opět jako čalovník a zúčastňoval se shromáždění v baptistickém sboru, kde byl tehdy kazatelem bratr Vaculík. Ten mu po skončení války navrhl, aby dokončil svá teologická studia na znovu otevřeném baptistickém bohosloveckém semináři v Praze. Bratr Čáni do tohoto studia v roce 1946 nastoupil a po různých přestávkách a obtížích je v roce 1950 ukončil. Během studia v Praze se oženil v roce 1948 se sestrou Annou Mazánkovou. V roce 1952 se uvolnilo místo kazatele v Kroměříži po kazateli Rotovi. Pavel Čáni nastoupil na jeho místo v únoru a službu zde vykonával necelých 10 měsíců. Dne 6. prosince 1952 byl zatčen a ve vykonstruovaném procesu s jinými baptistickými kazateli odsouzen za protistátní činnost na 1,5 roku do vězení a ke 3 letům ztráty občanských práv. Na svobodu byl po amnestii propuštěn po 8 měsících. Nesměl však působit jako kazatel. Odstěhoval se do Lovosic, odkud pocházela jeho manželka, a pracoval jako údržbář ve státním statku v Sulejovicích. Po změnách, které v Československu nastaly po roce 1968, mu bylo umožněno vrátit se do služby kazatele. V létě roku 1969 se bratr Čáni stal kazatelem ve sboru v Lovosicích a sloužil zde do roku 1979, kdy ze zdravotních důvodů odešel do důchodu. Pokud mu však jeho zdravotní stav dovolil, vypomáhal službou slovem božím v litoměřickém sboru. Zemřel 11. května 1998 v Sulejovicích. Vilém Pospíšil, narozen 1907, zemřel 1980. Narodil se a vyrůstal v rovenské oblasti na Volyni, kde jeho rodina náležela ke kolonii vzniklé z českých pobělohorských exulantů. Rodiče i prarodiče byli členy prvního českého baptistického sboru na Volyni v Michalovce. Víra jeho rodičů měla na mladého Viléma velký vliv, takže o Vánocích roku 1924 se rozhodl následovat Krista a následujícího roku byl kazatelem Pavlem Slámou pokřtěn a stal se členem mirotinského baptistického sboru. V roce 1930 jej mirotinský sbor vyslal na 3leté bohoslovecké studium do Lodži. Po studiích prvním kazatelským místem Viléma Pospíšila byl polský Tarnov, v němž působil 11 let až do návratu do Československa
v roce 1945, tedy po druhé světové válce. Odchod z Tarnova do Československa pro kazatele Pospíšila nebyl lehký. Sbor v Tarnově měl tehdy 50 členů, pěknou skupinu mládeže a mnoho přátel. Nebylo snadné opouštět sbor, který svého kazatele miloval a který v jeho odchodu viděl velkou ztrátu. Nicméně plodná práce čekala kazatele Pospíšila i v Čechách, konkrétně ve Vikýřovicích, kam se vracely baptistické rodiny, které za druhé světové války musely z Vikýřovic odejít. Také sem se stěhovali reemigranti z Polska. Pod vedením kazatele Tomáše Macháčka, který byl důchodového věku, se ve Vikýřovicích znovu zorganizoval sbor, který měl koncem roku 45 50 členů. Jeho kazatelem se v roce 1946 stal právě Vilém Pospíšil. Sbor duchovně i početně rostl a radostně se ve své obnovené modlitevně scházel ke svým bohoslužebným shromážděním. Zvrat přišel v roce 1955, kdy kazatel Pospíšil byl nezákonně zatčen a uvězněn. Vilém Pospíšil byl znám svým nekompromisním postojem ke komunistickému režimu, až se mu stal nepohodlným. Několikrát byl v letech 1952 a 1954 až 1954 státní bezpečností vyšetřován a nakonec v březnu roku 1955 v Olomouci v inscenovaném procesu odsouzen k 3,5letému vězení. Důvody byly shodné s těmi, za které byli nezákonně odsouzeni ostatní kazatelé již v roce 1953. Vilém Pospíšil byl po třech letech na jaře roku 1958 podmínečně propuštěn, avšak vrátil se ve špatném zdravotním stavu a složitě hledal práci. Tu nakonec nalezl v eternitových závodech v Šumperku. Byla to velmi těžká manuální práce, kde se pracovalo s nebezpečným rakovinotvorným asbestem. Až za politického uvolnění v druhé polovině 60. let mohl Vilém Pospíšil opět dostat státní souhlas ke kazatelské službě. Od roku 1969 působil nejprve 2 roky jako řádný kazatel ve Vikýřovicích a poté 2 roky v Praze na Vinohradech. Pak ještě v důchodu v polovině 70. let vypomáhal sboru v Chebu. Vilém Pospíšil přijímal kazatelskou službu s nesmírnou vážností a důsledností. Stanislav Švec, kazatel a potom také předseda naší jednoty, o něm poznamenal, že jeho kázání měla nebývalou sílu, a to proto, že byla přísně biblická a také poznamenána jeho vlastními životními zkušenostmi s Bohem i jeho životním utrpením. Bratr Pospíšil zemřel ve věku 73 let ve Vikýřovicích. Milí bratři a sestry, přátelé, připomínáme si nyní utrpení kazatelů, odsouzených v době komunistické totality, z nichž nejpočetnější skupina si právě před 60. lety vyslechla své rozsudky. Po roce utrpení ve vazbě, kde byli vystaveni velkému psychickému teroru, si vyslechli rozsudky, kterými byli odsouzeni na léta vězení i ke ztrátě občanských práv. Mašinerie komunistické státní bezpečnosti z nich udělala zrádce lidu a špiony imperialismu. Formálně jakoby nešlo o odsouzení pro víru v Ježíše Krista. Skutečným důvodem jejich odsouzení však byla jejich angažovanost ve službě Evangelia a jejich jasný křesťanský postoj.
Spolu s nimi byli také bez rozsudku odsouzeny jejich manželky a děti k údělu občanů druhé kategorie. Utrpení těchto kazatelů neskončilo ani výjitím z vězení. Pokračovalo dál životem s podlomeným zdravím a zákazem duchovní služby. O podrobnostech jejich výslechu, odsouzení, životě ve vězení a problémech po propuštění z vězení nebudu teď vyprávět. Chci se zastavit u toho, jak se k tomu postavila církev. Situace, do které byla postavena VJB, byla velmi těžká. Nejenže byla zbavena svých vedoucích kazatelů, ale státní bezpečnost si vynutila, aby se nové vedení veřejně zřeklo odsouzených kazatelů. Bylo to formou prohlášení na konferenci v roce 1953. Pokud se to odsouzení kazatele dověděli, tak snad to chápali. Vždyť už zakusili, co si dokáže státní bezpečnost vynutit. Horší to museli mít jejich nejbližší. Připomíná mi to slova jedné slovenské lidové písně. Mě nabili a plakat mi nedali. Nedávno jsem četl knihu, v které autor obhajuje papeže Pia XII. Za jeho mlčení v době nacismu, když nacisté vyhlazovali Židy. Bylo to zdůvodněno, tedy ten jeho postoj, tím, že věděl, že by tím silně poškodil katolíky v Německu. Nejdříve jsem byl až pohoršen touto argumentací. Pak jsem si uvědomil určitou paralelu s oficiálním postojem tehdejšího vedení BJB vůči odsouzeným. Nepodvolit se tlakům tehdejšího režimu by znamenalo velmi reálné nebezpečí dalších represí. Lehce se o tom mluví těm, kteří u toho nebyli, jak se tehdejší vedení mělo zachovat. A těžce se to prožívalo těm, kterých se to osobně bolestně dotýkalo. Tehdejší komunistický režim, ačkoliv velmi mladý, ale s převzatou bohatou zkušeností z KGB, si počínal velmi krutě, ale přitom rafinovaně. Myslím, že velmi výstižně to vyjádřil bratr kazatel Miloš Scholl starší, který byl přítomen soudu, a když se šokovaný z jeho průběhu vrátil domů, tak jenom se zmohl na slova. Bylo to ďábelské. V roce 1968 svítla naděje odsouzených na rehabilitaci, ale záblesk určité demokracie byl příliš krátký, rehabilitace se nestihla a dalších 20 let justice nebyla ochotna věci řešit. Vše se změnilo až po roce 1989. Tehdy BJB mohla naplno prohlásit nevinu odsouzených a anulovala své prohlášení o odsouzených z roku 1953. V roce 1990 došlo k soudní rehabilitaci všech tehdy odsouzených kazatelů, žel, někteří se ho již nedožili. Připomínáme si tyto události s vědomím, kolik bolestí bylo způsobeno odsouzeným kazatelům a jejich rodinám. Jejich požehnaná duchovní služba byla znemožněná, tím byla poškozena celá jednota, zvláště sbory, kde tito kazatelé do té doby působili. Zůstalo také trauma z vynuceného postoje tehdejšího vedení BJB vůči odsouzeným a míním tím, jak tehdejší radu starších, tak i zástupce sboru, delegáty oné zmíněné konference v roce 1953. Uplynulo 60 let od těchto procesů a více než 50 let od propuštění těchto kazatelů z vězení. Ale bratr Burget se tohoto nedožil. Nyní již více než 23 let máme v naší zemi politickou a náboženskou svobodu. Jsme za ní vděční, a mladá generace si ani nedovede dobře představit, jak to bylo v době komunistické totality, co všechno si museli tito kazatelé a jejich rodiny vytrpět. Svoboda není samozřejmostí. A i dnes jsou v země, kde jsou lidé vězněni i vražděni pro svou víru i pro své politické postoje.
Myslíme na tyto trpící a modleme se za ně a za pozitivní změny v těchto zemích. Ať se Bůh smiluje nad těmito zeměmi, jako se smiloval nad naší zemí. Já bych v tuto chvíli chtěla přečíst prohlášení Historické komise Bratrské jednoty baptistů, připravené k příležitosti dnešního setkání a určené rodinám vězněných kazatelů. Milé sestry a bratři, vážení přátelé, při příležitosti dnešního setkání, na kterém vzpomínáme na osudy kazatelů nespravedlivě uvězněných v 50. letech minulého století, cítíme potřebu a povinnost obrátit se několika slovy také na vás, na jejich nejbližší příbuzné. Víme, že pokud vzpomínání nemá zůstat povrchní, nemůže se vyhnout ani smutné skutečnosti, že se Bratrská jednota baptistů od svých uvězněných kazatelů distancovala. Tento postoj jistě nebyl upřímným přesvědčením Bratrské jednoty baptistů a byl vynucen totalitní mocí a obavami z ní. Přece ale vrhá dodnes stín na památku našich bratří. Proto bychom vám chtěli alespoň jménem Historické komise vyjádřit své politování nad touto skutečností. Velmi si vážíme oběti, kterou museli přinést vaši blízcí a s nimi také vy. Věříme, že odvaha a víra, kterou navzdory svému pronásledování prokázali a ve které vydali svědectví pravého následování Ježíše Krista, může být inspirací i pro dnešní generaci křesťanů, nejen v naší zemi. Děkujeme vám. Na závěr přečtu první až třetí verš 12. kapitoly epištoly Židům. Proto i my, obklopeni takovým zástupem svědků, odhoďme všecku přítěž i hřích, který se nás tak snadno přichytí, a vytrvejme v běhu, jak je nám uloženo, s pohledem upřeným na Ježíše, který vede naši víru od počátku až do cíle. Místo radosti, která se mu nabízela, podstoupil kříž, nedbaje na potupu. Proto usedl po pravici Božího trůnu. Myslete na to, co všecko on musel snést od hříšníků, abyste neochabovali a neklesali na duchu. Milí bratři a sestry, vážení přátelé, dneska jsme slyšeli mnoho o složitém období naší historie, kterým BB procházela. Bylo to období nesvobody a náboženského útlaku. V naší zemi se dnes můžeme radovat a těšit se z toho, že máme náboženskou svobodu. Chceme si ovšem taky připomenout a uvědomit, že žít ve svobodě bez pronásledování není v dnešním světě samozřejmostí. Jak už jsme slyšeli také z úst předsedy výkonného výboru brata kazatele Milana Kerna, je ještě mnoho zemí, kde náboženská svoboda není dodržována a kde jsou i věřící lidé různého vyznání pro následování. Naše jednota, Bratrská jednota baptistů, patří do širšího společenství baptistických jednot v Evropě, kterým je Evropská baptistická federace, a ve zkratce EBF. EBF také zahrnuje baptistické jednoty na území států Blízkého a Středního východu, z nich některé náboženskou svobodu, ačkoliv ji mají ve svých ústavách, ji plně nerespektují a omezují. Jednou z takových zemí je například země Azerbajdžán, kde baptisté a jiné náboženské skupiny zakoušejí útlak i věznění. Pokud tam ty sbory nejsou registrovány, nemohou se svobodně zhromažďovat ke svým bohoslužbám, ke svým zhromážděním, a za porušování tohoto zákazu zhromážďování dostávají vysoké pokuty a někdy jsou i vězněni i v této době. Naše jednota měla tu zkušenost s nesvobodou a totalitním režimem, proto jim můžeme i rozumět. Je dnes na tomto místě zastoupeno několik sborů Bratrské jednoty baptistů, a tak mi dovolte jí zde na tomto místě oslovit náš výkonný výbor, aby jménem našich sborů
sboru BJB i prostřednictvím například dopisu předaného velvyslanci Azerbajdžánu u nás apeloval na tamnější vládní činitele, aby tam pro veškeré náboženské menšiny byla ta náboženská svoboda deklarována, ústavou deklarována, aby byla také dodržována. Tak jako naše jednota i v těch 50. letech zakoušela zastání právě po té chvíli, co proběhly ty procesy, se o tom dověděl i širší svět, byli o procesech s baptistickými kazateli se dověděli také baptisté a jiní křesťané v západním světě, v Británii, a konal se takový apel na vládu i přes například Světovou radu církví, aby naši kazatelé byli propuštěni, obzvláště ti, co byli déle ve vězení, jako byl bratr Říčař, bratr Procházka. A tak jako naše jednota zakoušela tehdy zastání u těch jednot svobodných zemí, to můžeme potom, bychom se mohli zastat právě těch jednot baptistických jednot, ale i jiných náboženských menšin v zemích, kde tato svoboda není. Tak věříme, že tento apel bude oslyšen a že můžeme i tímto takovou drobností přispět k tomu, aby to, co máme i v našich těch zásadách, zasazujeme o náboženskou svobodu jinde ve světě, abychom to taky dovedli i prakticky vykonávat. I nad takovým apelem jsme už trochu přemýšleli, jak právě třeba oslovit ty vládní činitele, třeba i přes toho velvyslance v Azerbajdžánu. A tak jenom to je zatím takový, abych chtěla předložit takový jakoby nástin nebo náčrt, jak by například takový apel mohl vypadat. Tak to jenom přečtu. Ještě to není úplně hotové, ale tak, jak by to mohlo například znít, že Vaše excelence, vážený pane velvyslanče, obracíme se na vás jménem Bratrské jednoty baptistů a za naše také křesťanské bratry a sestry v Azerbajdžánu. Během éry komunistického režimu v letech 48 až 89 Česká republika, tehdy Československo, zakoušela těžké období, kdy byly porušovány základní principy demokracie a lidská práva v této zemi nebyla respektována. Také právo na svobodu vyznání a přesvědčení bylo potlačováno během doby komunistického režimu. V těchto dnech si připomínáme 60. výročí komunistickým režimem vykonstruovaných procesů s kazateli BJB, kteří za své náboženské přesvědčení byli pronásledováni. Radujeme se, že v současné době Česká republika je více než 20 let nebo více než 20 let zakouší náboženskou svobodu. Jako baptisté jsme se vždy zavazovali k prosazování náboženské svobody pro lidi všech vyznání. Republika v Azerbajdžánu má ve své ústavě zakotvenou náboženskou svobodu. To právo na svobodu náboženství zůstává vlastně základním lidským právem, které by mělo být chráněno a respektováno. Pak v tom dopise by mohlo být například vyjádřeno naše znepokojení nad rostoucí porušování náboženské svobody v Azerbajdžánu. Právě tam i právní změny, které tam v posledních letech nastaly, vlastně snižují ten prostor náboženské svobody pro věřící, ať už to jsou muslimové, baptisté, jiní křesťané. Právě i v těch nové články, v těch jejich zákonech, článek 299 nebo 300, tam zahrnují, jsou to takové články, které vlastně
omezují i tu náboženskou svobodu tam, takže ti baptisté tam například, tam každá země musí, nebo takhle, každá ta náboženská obec musí být registrována, aby vůbec jako mohla existovat, aby se mohli scházet ke svým bohoslužbám, tak i baptisté, ale zároveň je to těm náboženským skupinám jako odpíráno administrativními kroky. Například tam jeden baptistický sbor, ten už touží snad nějakých 18 let, aby byl registrován, aby mohli svobodně konat ta svá zhromáždění, ale různými administrativními kroky jim to je odpíráno. A na základě toho potom vlastně nejsou tady registrováni, když o tu registraci usilují, a na základě toho, že nejsou registrováni, tak potom kdykoliv ta policie vlastně může jejich shromáždění jaksi rozpustit. A tak se i v nedávné době stalo, že i dva bratři kazatelé tam byli i vězněni za to, že jaksi podle jejich, že se shromážďovali jako neregistrovaná církev. Takže takhle, a také dostávají ty různé pokuty za to, že se chtějí, jenom že se chtějí shromáždit jako k bohoslužbám. Tak tento dopis ještě není úplně hotový, ale myslíme si, že takovou nějakou formou by mohl zaznít a být předám vyslanci Azerbajdžánu v naší republice. Tak tolik asi. Tak já vám všem děkuji za vaši účast. Chtěl bych poděkovat sestrám Lidii Kucové a Ester Pěkné za přípravu tohoto setkání. A dříve než se rozjedete domů, tak ještě opět využijte možnosti občerstvení a rozhovorů.